Zdravím vás, Spartani. Sparta jako první český fotbalový klub vstupuje do profesionálního gamingového světa e-sports. To znamená, že v rudém dresu budou teďka Spartu reprezentovat nejenom hráči s kopačkama, ale také gameři s gamepadama. Tak se pojďme podívat na to, jak Sparta vybírá svého prvního gamera. Do boje o jednu profesionální smlouvu se Spartou se v rámci třech online kvalifikačních turnajů ve FIFA zapojilo přes 500 kandidátů. No a dnes v útrobách Generali Arény probíhá finálový turnaj, kterého se zúčastnilo 16 nejlepších. Spartanského gamera se očekává nejenom perfektní práce s herní konzolí, ale také alespoň základní fyzická zdatnost. Proto všichni uchazeči musí podstoupit trénink, který je kombinovaný s tréninkem konkrétní skills na FIFA. Třetí podmínkou, kterou musí splnit vybraný hráč, je psychická odolnost. Proto každý z uchazečů podstoupí rozhovor s mentálním koučem. Mě zajímá, jakým stylem ti hráči přemýšlí, jak vypadá vůbec jejich den, podle čeho se rozhodují, co jsou jako kritické proměny toho jejich života. Ty otázky jsou záměrně vybírány, aby jsme dokázali odhalit, jak budou pracovat nebo přemýšlet, hlavně do budoucna. To znamená, bavíme se o tom, že jsme fakt objevovali potenciál. No a zajímá nás samozřejmě otázky trošku pod tlakem. Nikoláši, ty perfektně znáš prostředí takovýchto gamingových turnajů. Jak zatím hodnotíš ten spartanský v Generali aréně? No tak já jsem úplně nadšenej, protože jsem kovaný fanoušek Sparty, narodil jsem se tamhle za rohem, takže pro mě to je úplně neuvěřitelný a já si to hrozně užívám a vypadá to, že i kluci si to užívají a doufám, že i kluci na Twitchi si to užívali. A myslím si, že dneska se tady sešlo, dá se říct vlastně to nejlepší z Česká a Slovenska na FIFA scéně a nebylo to vůbec lehký, ale jsem rád, že jsem je dokázal potrápit a držím palce klukům v playoff. Po mé levici jsou dva nejlepší hráči dnešního dne. Kluci, co si myslíte, že rozhodne ta finálová klání? Tak typuju si, že rozhodně maličkosti, které v takových vyrovnaných zápasech jsou důležitý. A taky komu pomůže být golman, no. Já si myslím to samý, ale já přidávám hodně psychika. Rozhodne, podle mě. Vítězem turnaje a nejlepším hráčem gamingové části dnešního dne se stal Dolly 2000. Nicméně odpověď na otázku, kdo se stane historicky prvním profesionálním gamerem AC Sparta Praha, se dozvíme až v nejbližších dnech, kdy budou vyhodnoceny testy fyzických předpokladů a také pohovory s mentálním koučem. Takže sledujte sociální sítě Sparty a brzy na Letné, na viděnou.